krásný den. My jsme před chvilkou stávali, já myslím, že je to na mě vidět. Je 7:45 a já se jenom nějak trochu připravím, jakože vyčistím zuby, vlasy, obleču. Nemůžu jíst, což je pro mě hrozný, takže proto jako jsem vstala víceméně na poslední chvíli, protože já vstanu a mám prostě hlad, takže připravím holky, odvedu holky do školky a hnedkon potom jdu na tu krev. Já jsem o tom vlastně mluvila v tom minulém díle, že si tam chci dojít, chci, aby mi zjistil spoustu věcí, protože už jenom prostě potom, že jsem teď měla žít, nebo teď, prostě jsem měla 3 těhotenství po sobě, teďkon, že Zojinku jsem 1,5 roku kojila, měli jsme za ty 2 roky poslední, 2x vlastně covid, asi tak nějak jako všechno prostě dohromady, myslím si, že cítím, že to prostě něco takového chci vědět, ještě když teď jsem vlastně řešila i hodně to motání hlavy, je takový ten třes, takže já jsem právě byla včera u paní doktorky u praktický a dala mi právě žádanku a dala mi tam teda spoustu věcí, co mě zkontrolují, tak jsem na to hrozně zvědavá. Já samozřejmě tomu všemu nerozumím, jo, ale co tam všechno je, no je tam spoustu věcí, co vůbec netuším, co to je. Ale kontrolujeme teda i železo, hořčík, hormony štítné žlázy, co jsme teda chtěli kvůli tomu vlastně motání hlavy, protože mi měřili tlak, říkali, že mám teda nízký, říkám, že to vím, že mám nízký, prostě vždycky, kromě těhotenství, mám vždycky nízký tlak. Takže říkala, no ať piju jako kávu, říkám, no, že kafe úplně nemusím, ale teď jsem se, že oblíbila to proteinový kafe, to mi jako chutná, takže to prostě bych asi teda měla pít každý den, což teda já jsem ho tak pila třeba jednou za týden, jakože když jsem fakt měla na něco takhle chuť nebo tak, ale asi bych to teda měla zařadit, protože prostě říkala, že jinak nic na jakoby nízký tlak se vlastně nedává. A poslední dobou fakt mám s tím problémy, jako no, s tím klepáním. Bude mi kontrolovat cholesterol, všechny různý nějaký písmenka, netuším, co to všechno je. Potom ALT, AST, GGT, ALP, což myslím, že právě ty játra a takovéhle věci, jak jsem s tím měla problémy i v těhotenství. A pokud sledujete víc, tak víte, že mám problémy s tím žlučníkem občas. Pak tady jsou nějaký bílkoviny transferin, to netuším, k čemu mi je. Jo, a potom bude brát nějaký protilátky ohledně tetanusu, protože mě během těch těhotenství a kojení teď skončil, tak říkala, že mi ho nabere, ať ví, jestli, kolik mi vlastně má dát jakoby dávek. No a pak tady je ještě nějaký manuál, no asi nějaký takový základní věci, co se berou, a saturace něčeho. Kdo ví. No budou mi kontrolovat teda i moč, to je asi tak jako s tím spojený. Jo, nějaký ještě feritin. No, uvidíme. Jsem zvědavá, co to všechno bude. A hlavně na ty výsledky teda jsem hrozně zvědavá. No a ještě co, tak ještě když jsme mluvili právě o tom žlučníku a těch játrch a tak mě ještě vlastně posílá na Sono, tam si musím dneska zavolat. Tam se snažila už včera dovolat a nikdo to tam nebral. Tak to zkusím dneska tam zavolat a objednám se třeba na příští týden na ultrazvuk břicha. Což je jako, mám velkou radost, jak to vlastně takhle, ta paní doktorka takhle prostě jako, že nebere nic na lehkou váhu, že mě takhle jakoby posílá všude, ať mě to prostě zkontrolujou, což je fajn. No, takže já teda se jdu připravit holky a jdu na tu krev. No, jinak výsledky teda říkala, že vlastně bude mít z té krve ona a z toho Sona já, takže až pak přijdu, tak mi to všechno řekne. Tak jsem zvědavá, no, chtěla bych to vidět jako co nejdřív, takže na to Sono se doufám objednám co nejdřív, že doufám, že budou mít čas třeba už někdy příští týden, abych ty výsledky jako věděla, i když typu, že kdyby tam bylo něco, jakoby, co by se jí nelíbilo, tak by mi asi zavolala, ale uvidíme, no nic, já jdu, ať jsem co nejdřív zpátky a můžu se najíst, protože jinak padnu a budu hrozně nepříjemná po cestě. Tak už jsem byla na krvi, nasnídali jsme se, zkoukli jsme díl výměny manželek včerejší. Teď jsme tady poklidili, já jsem se hodila z prchu, namalovala jsem se a budeme za chvilku vyrážet teda ke kadeřnici. Konečně, jakože fakt po dlouhý době. Vlastně 1,25 roku jsem nebyla vůbec stříhaná a hrozně se těším. Už to mám, já jsem předávala včera na Instagram. Manžel mi říká vždycky Hagrid.
A je to fakt jako už hrozný, je to hrozně hustý, potřebuju to prostříhat, už se to špatně češe a hlavně já prostě takhle jako delší vlasy na sobě nemám prostě ráda a oni jsou fakt jako už tak nějak v půlce prsa, do půlky prsou občas, když jsem se jim i vyžihla, tak byly teda úplně pod prsa a prostě nemám to ráda, chci zase udělat jako větší střih a já jsem právě dostala podle mě první dárek k Valentínu, co jsme spolu, protože my Valentína neslavíme. Ano, lásko, šikulka. A dostala jsem právě dárkový voucher na střih, včetně regeneraci vlasů. A je to vlastně, že je tam ještě nějaký sérum regenerační a masáž hlavy, mytí a střih. A klasicky, že to prostě vyfoukají, prostě už taková klasika, ale je tam i nějaká ta regenerace. Což si myslím, že to potřebují ty vlasy, protože jsou hrozně suchý a jsou prostě takový jako... Bléno, proto to furt nosím v culíku, nebo ne, hlavně proto asi kvůli tomu, že mám děti, je to jednodušší, ale prostě teď ani to prostě, já jsem to milá, stejně to tak ani nevypadá, prostě jsou takový hnusný už, no. Takže se hrozně, hrozně, hrozně moc na to těším. Chceš Nini? Ukaž, jak jsi Nini. Vždycky, když ji oblíknu, jsi Nini, ano, tak běží přes zrcadlo a jde se kouknout, jak je krásná. Parádnice, největší ze všech těch tří. No. Takže my oblečený, manžel se ještě sprchuje, oblíknem se a pojedem. Tak my už jsme zpátky od kadeřnice, ještě jsme si byli sednout v cukrárně a rovnou jsme pak vyzvedli holky ze školky. A bylo to úplně, úplně úžasný, hoďka, jenom pro mě, pro moji péči a jsem z toho úplně nadšená. Mám pocit, že ta hlava je lehčí tak o 10 kilo, jako fakt šlo asi 20 cm dolů a je to úplně super. Samozřejmě ty vlasy pak budou vypadat jinak, až si je jakoby jenom umyju a buď vyfoukám nebo nechám uschnout, což nechávám většinou, tak pak samozřejmě budou lehce vlnitý, to znamená, že ještě maličko kratší, ale v tady téhle délce se mi vždycky i ty moje jakoby přirozený vlnitý vlasy líbily. Takže samozřejmě teď si to tak jako užiju, takový jakoby polorovně, i když tady se to tak jako kroutí. Ale pak ty moje prostě budou samozřejmě trošku jiný, ale je to úplně úžasný pocit, hrozně moc úžasný pocit. No jinak paní kadeřnice říkala, kolik to chci, říkám, no že to chci stříhnout jako o hodně. A ona říká třeba o 10 cm, říkám, no tak třeba o těch 20, no. Tak se jako divila, no většinou se všichni diví, že to chci stříhnout o tolik, když mám jakoby další vlasy, ale já vždycky mám ráda takovouhle tu razantní změnu, tím jak vlastně nechodím opravdu jako často k té kadeřnici, tak to většinou takhle u mě dopadá a je to úplně skvělý, fakt je to úplně skvělý pocit, no. Takže teď to jsem nová já a je to paráda, fakt je to skvělý. Jinak... Takže vás zdravím, my máme už momentálně o několik dnů později, ani nevím, kdy jsem natáčela poslední ty záběry, asi v pátek a dneska je vlastně čtvrtek. Já mimochodem teda jsem trošku nastydla, mám asi trochu červený nos a mám i takovej hlas, takže to se omlouvám, i proto mi to trvalo díl, ale hlavně teda proč mi to trvalo díl, tak protože během posledních dvou dnů se stalo pár věcí, o kterém vám tady právě chci dneska říct a nějak jsem to první trošku zpracovávala, než jsem chtěla natáčet, úplně jsem na to neměla popravdě energii. Každopádně já jsem slibovala, že budu natáčet něco o té diastáze a tak, ale tohle videa teda už nedám. Takže o diastáze video bych natočila když tak nějak po tomhle v tom videu. Každopádně já jsem teda v pátek byla na těch odběrech té krve. Tím, že, jak už jsem vlastně říkala v těch předchozích videích, chtěla jsem tam jít prostě proto, aby mě zkontrolovali celou, vlastně na takovémhle jako velkém rozboru krve jsem, nevím, kdy jsem byla, jestli jsem někdy byla. A chtěla jsem tam prostě zjistit, jak třeba po těch třech těhotenstvích, po tom dlouhém kojení, po covidu, prostě po tom všem, jak vlastně to moje tělo na tom je. I protože poslední ty 3-4 měsíce jsem měla takový ty stavy, jak už jsem o tom právě mluvila, já mám teda jako nízký tlak, takže jsem to dávala i tomu jako trošku za vinu, že jsem měla tak trošku jako, ne pocit, kolikrát jsem i jako omdlívala,
Na to jsem trošku jako zvykla, ale co bylo pro mě nový, tak byl totální jako třes. Z ničeho nic prostě jsem se začala třeba hrozně jako třást, úplně nekontrolovatelně. A to samozřejmě není normální, že jo. Takže jsem si říkala, co by to mohlo být. Byly takový jako nápady různě od okolí, že by to mohlo být třeba nedostatek železa, hořčíku, něco se štítnou žlázou a tak. Ale všechny tyhle ty testy byly v pořádku. A já jsem teda měla jít vlastně až ten další týden paní doktorce, ale ona mi hned v pondělí volala a když už jsem viděla na tom telefonu to její číslo, tak jsem si říkala, že to asi nebude nic dobrýho. No a tak mi říkala prostě, ať zítra teda přijdu, že tam mám něco jako velmi zvýšený, že se to musí začít jako řešit. No takže jsem tam šla už trošku jako taková nervózní, ale protože jsem si říkala, jo, tak třeba mám nějak víc zvýšenou tu štítnou žlázu nebo něco, prostě dá mi léky a bude to jako dobrý. No, ale paní doktorka byla taková dost vykulená, taková jako nervózní, bylo vidět, že je taková z toho nesvá. A já tam měla jako velmi, velmi, velmi zvýšené všechny vlastně čtyři jaterní jakoby ty hodnoty, prostě ty jaterní testy, jakože hodně. A ona právě, že okamžitě mě posílá jakoby do nemocnice na sono, ať se na to podívají, že si myslí, že prostě žlučník musí jako jít pryč, že to mám jako možná spojení s tím žlučníkem, protože já se žlučníkem mám jako už x let jako problémy. Ale nikdy to nebylo na to, že by museli jít ven. Takže s tady těma slovama mě tam jako poslala, že jsem byla dost nervózní, dojela jsem se do nemocnice, tam mimochodem zase se ukázalo, jak někteří lékaři by prostě neměli být lékaři. Rozbrečila jsem se tam v chodbě, prostě opravdu ten přístup byl hrozný, já jsem jako z toho byla fakt jako vystrašená. A jedna doktorka mě tam tak sjela vlastně za nic, no úplně jako hrozný, fakt hrozný. Já i celkově ty nemocnice nezvládám jako dobře, jak tam jsou ty starší lidi a vidím, jak se k něm ty lékaři chovají, mě je z toho vždycky úplně špatně. No, každopádně teda s tím, že doktor mi řekl, že to jsou jasný žlučníkový kameny podle těch hodnot a že posunu se teda domluvíme jako co a jak, ale že by teda měli jít asi ven. No, takže na sonu zjistili, že je všechno v pořádku, všechno čistý, zkontrolovala vlastně úplně celý břicho, všechno prostě dobrý. No a s tím výsledkem jsem teda další den šla zase k paní doktorce, ta byla teda hrozně překvapená, že prostě takhle vysoký výsledky je divný, jako že mám a vlastně nic to jakoby není, že to prostě není normální, že takovýhle hodnoty, říkala, ona je taková dost jako rázná a jako na rovinu, což pro mě jako citlivou je trošku jako náročný, ale zase vím, že mi to prostě řekne všechno tak, jak to je. No a říkala, že takovýhle hodnoty prostě mají třeba 130 kilový chlapy, co prostě pijou alkohol a jedí prostě hrozně jako uzeniny a takové věci, že prostě takovýhle člověk, skoro 60-kilovej, který nic takového nedělá, já prostě jako nekouřím, já nepiju, nejím nějak jako smažený, uzeniny nejím. Já jsem jí právě říkala, že jim jako víc sladkostí, tak říkala, že to prostě jako neovlivní mi takhle ty játra. No a tak jsme tak jako trošku bádali, protože říkala, že prostě jako úplně jako se klaní k jiný věci, ke který se úplně klanět nechce. Ale tím, že já už jsem vlastně měla jaterní testy velmi zvýšený i v těhotenstvích, ale mimo to těhotenství mi to vlastně nikdo jako nehlídal. Takže je možný, že jsem to už měla i předtím, to vlastně jako nějak extra jako nevíme. A říkala, že už se s tím jako setkala a že se jí to tak jako jeví podle toho, co to tak jako vypadá. Ale říkala, že ještě mi na to udělá další testy, že to prostě není úplně nic jako, nebo ne jednoduchý, je to jednoduchý, spíš mě tam objedná, ale čekací doba je nějaký 3-4 měsíce, takže až za ty 3-4 měsíce mě tam jako pošle, nebo takhle objednám se a půjdu tam. A jedná se o nějakou autoimunitní nemoc jater. Nezní to samozřejmě dobře, já úplně jsem samozřejmě negooglovala, protože myslím si, že je to na děti kdy dobrý, ale prostě je to o tom něco, že játra vlastně sami se sebou jako bojujou a vypouštějí tam něco a vlastně dělají si sami prostě nehostinný prostředí. A prý velmi často právě takhle vycházejí vlastně jenom ty zvýšený jaterní testy a jednak je vlastně člověk v pořádku. Ještě když to mám takhle jako už několik let teda. Takže říkala, že to se samozřejmě musí ohlídat, protože prostě játra jsou důležitý. Říkala, že opravdu to není jako sranda. V další větě pak mluvila něco o transplantaci jater, jako vím, že tak daleko věřím, že to jako nedojde, ale prostě ona mi prostě vždycky řekne prostě jakoby kompletní informace.
a není to jako příjemný poslouchat, jsem z toho taková samozřejmě trošku vystrašená, ale věřím, že to jako bude v pořádku. Každopádně teda pak jsme teda přicházeli na to, co by to vlastně mohlo být, a já jsem právě v leden, únor, vlastně na přelomu toho jsem vlastně byla doma. Já jsem měla hrozný bolesti zubů, ale jako hrozný, já jsem tam měla rozitej zánět, ale byli jsme doma, měli jsme covid a moje doktorka mě jakoby nemohla vzít a já jsem jako s tím rozitým zubem nechtěla nikam jinam, takže jsem jí právě volala, řešili jsme to spolu a měla jsem jíst paralen, protože já jsem v tu dobu ještě kojila a paralen se může, no, ale právě když jen to bolelo hodně, takže jsem si vzala třeba dva na jednou ty paraleny. Z toho, když já jsem říkala paní doktorce, jestli to nemůže právě zvyšovat paralen, protože jsem se dočetla, že může. Ona mi řekla, že v nějaký normální míře prostě ne. A já říkám, no, ale já jsem jich brala jako hodně. A ona úplně tak jako zpozornila a říká, jako co to znamená. Neříkám, že to je v pořádku, co jsem se dozvěděla, absolutně to v pořádku není, ale já jsem měla obří bolest zubu, jako obří bolest zubu, prostě hroznou bolest zubu. A já jsem prostě jedla teda dva paraleny a jedla jsem je třeba ob 4 hodiny. A také jsem fungovala 2-3 dny. Jo, nebylo to nějak dlouhodobý. A rozhodně to teda nedělejte, protože paní doktorka se úplně zhrozila, že dva paraleny najednou se prý prostě vůbec jako nesmí brát. Že jsem se jako mohla úplně v ty játra odrovnat, že jsem jako mohla skončit mnohem hůř prostě. Že to fakt jako není dobrý, že to prostě se nesmí. A říkala, že teda mi to takhle mohlo jako navýšit ty jaterní testy, ale že samozřejmě to teďko nezjistíme, takže já jdu za měsíc, jdu znova na ty odběry, jenom na ty játra. Říkala, že ten měsíc, ať fakt sekám dobrotu, ať jako nekouřím, nepiju, tak to mi nevadí, nejem smažený, nejem uzeniny a neberu si žádný prášky proti bolesti, když už tak třeba jako jeden, třeba Ibalgin, který prostě neovlivňuje játra. Nebo ať když tak zavolám, že mi pošle nějaký recept na něco proti bolesti, co prostě můžu. No a uvidíme se ten měsíc. Říkala, že za ten měsíc je to dost rozhodující, že pokud to jako klesne nějak jako viditelně, tak bude věřit, že to je třeba těma práškama. A třeba i po něco po tom covidu, já jsem četla, že i po covidu se něco může zvýšit. Ono samozřejmě těžko říct, každý tělo reaguje trošku jinak. Takže uvidíme za ten měsíc a to je takový dost rozhodující. A říkala, že když samozřejmě to klesne jenom úplně o malinko, nebo třeba to neklesne, takže mě teda bude okamžitě posílat na nějakou tu gastro, že tam má nějaký speciální sono, speciální odběry a musí se to začít řešit a hlídat ty játra, protože samozřejmě to není úplně sranda. No, takže to mě samozřejmě trošku překvapilo, to jsem jako fakt nečekala. Já, ty člověk, který prostě už x let jako, já jsem nikdy nějak nepila, ale x let jako nepiju jako ani kapku, prostě já alkohol nikdy nemusela, nechutná mi to, takže to prostě nepiju, nekouřím, jakože nikdy vůbec, nejím žádný uzeniny, když nevezmu jednou za půl roku, že si dám ty kousek lovečáku, smažený jako taky nejím, kvůli tomu žlučníku jsem zvyklá, že to prostě nejím, jestli si jednou za měsíc něco dám a mám takhle zvýšený jako játra. Já si říkám, že hrozně doufám, že jsem si to udělala ty totální blbostí sama a nějakou nevědomostí toho, že jsem jako nevěděla, že to může takhle ovlivnit. A doufám, že to prostě byl třeba jenom ten paralen blbej. A za měsíc ty játra budou prostě jako víceméně dobrý a nebudu muset řešit nic takového, protože jako nevím, jako úplně. Samozřejmě nebyla bych jako ráda, kdybych měla nějaký problémy takhle s játrama a musela to řešit a nedej bože, aby nedošlo nějak na nějaký prostě větší komplikace, no. Samozřejmě jsem z toho taková jako trošku rozhozená, nebudu říkat, že ne. Na druhou stranu jsem tak jako v tady tom taková jako optimistická, že si říkám, že jsem si to prostě fakt mohla způsobit jenom těma lékama. A zase si říkám, že jsem teda fakt asi ráda, nebo asi určitě jsem ráda, že jsem na ty odběry šla, že jsem to začala prostě řešit, že jsem si začala řešit to, že se necítím jako dobře. A ještě teda k tomu, k těm játrám, tak mi říkala, že ten třesk, který zažívám, že je právě co dočinění s těma játrama. Což je přesně chvíle, kdy si říkám, ty vado, ale já ten třesk mám třeba poslední 2-3 měsíce. A ty léky jsem měla před měsícem.
Takže jsem z toho taková jako nervózní, protože říkala, že alkoholici, prostě ty, co mají právě problémy s játrama, tak právě jako fakt alkoholici, tak se prostě často klepou, že jo. A že ty játra nevidí, že to třeba nepiju ten alkohol, ale prostě ty testy jsou zvýšený, ty hodnoty jsou tam nějak zvýšený a proto se to moje tělo občas začne jako klepat, že to jako právě dost jako souvisí. Takže já se vlastně klepu, protože mám prostě špatný hodnoty jater, ale to je to, že mě to trošku děsí v tom, že už to trvá díl, než byly ty moje problémy, kde jsem ty paraleny jedla, no. No, budu stále myslet trošku pozitivně, že to prostě bude dobrý, nebo takhle, určitě to bude dobrý, ale budu doufat, že to prostě bylo, nevím co, ale že ty hodnoty prostě půjdou dolů a budu v pořádku. Takže vás poprosím, držte mi palce, za měsíc půjdu na tu krev a určitě bych vám teda pak dala vědět, jak to dopadlo a co se třeba řeší dál. No a to teda asi takový jako horší zprávy také na začátek. A druhý, co jsem tady s váma chtěla probrat, je veselější, určitě veselější. A to je, se jedná o InBody, na kterém jsem byla včera. Tak, smrkací pauza. A byla jsem teda na tom InBody. Já jsem tam vlastně byla před 3 týdnama, přesně nějaký 21 dní, takže fakt přesně 3 týdny, když jsem začala si teda zvyšovat opravdu ty kalorie, zvýšila jsem si je na nabírání svalů, soustředila jsem se na dostatečné množství bílkovin, ale i sacharidů, to je taky důležitý na svaly. Soustředila jsem se i na to, abych prostě ty kalorie fakt jako dodržovala, samozřejmě nějaký dny to jako úplně nevyšlo, ale víceméně jako jo. Začala jsem právě posilovat. Ale do toho jsem chodila i na to VakuShape, kde jsem si udržovala prostě tu tepovou frekvenci na hubnutí tuku, takže jsem se na to fakt jako také soustředila. No a mám hrozně velkou radost za 3 týdny, co jsem jako zvládla, co jsem dokázala a jsem na sebe hrozně pyšná, fakt na sebe jsem hrozně pyšná. A mám tady teda výsledky a jsem fakt hrozně ráda, protože za ty 3 týdny, co jsem jako zvládla, jo. Počáteční váha byla 58, momentální váha je 59,1, takže jsem zvládla jakoby kilo přibrat, což ono samozřejmě to je nic nevypovídající. Ale řešila jsem právě, že potřebuju, že jo, zbavovat se tuku a nabírat svaly, protože těch svalů, já myslím, že to také bude vidět, těch svalů mám opravdu hrozně málo, až jsem jako skoro jako, byla jsem tak jako na takové hranici pod a normální, jakože jo, taková lehce normální jsem, což nevím, podle mě nejsem moc normální, ale lehce normální. A zase naopak, ty tuky jsem měla jako zase hodně vysoký. Jako jsem furt v normě, ale zase podle mě taky tak na hranici normální a nad, jo, že jsem jako taková tučná. Nezdám se, ale jsem tučná. No a teďko, co jsem zvládla za ty teda 3 týdny, jo. Tak to celkový, takový to, že tady to moje velký hluboký C se udělalo na menší C. Už to není takový jako úplně hrozný. No a já jsem za ty 3 týdny, prosím vás, zvládla schodit 1,4 kilogramy tuku a nabrala jsem 1,5 kilogramy svalů. Takže já mám obří radost, protože to je jako skvělý. To je za mě jako fakt skvělý výsledek za 3 týdny. To je podle mě úplně skvělý výsledek. Dokonce jsem se ohledně tuku dostala všude do normální. Předtím jsem měla právě v oblasti břiše nad. Teď jsem už normální, takže jsem po všech stránkách jsem normální. A vlastně tady mám i celkovou tělesnou vodu, bílkoviny, minerály, všechno jsem jakoby v normě. Jsem v normě i množství tělesného tuku, i hmotnost, všechno jsem prostě v normě. Úroveň útrobního tuku, což je takový ten nebezpečný tuk, ten se teda nehnul, ten je furt 7. Taková norma, kde byste se měli pohybovat, je 1 až 9. Většinou říkala, že je úplně jakoby zdravý, skvělý, jako když to je, tak je to 4, 5, 6 ještě dobrý. A pak už samozřejmě jako máte až do 9, ale přece jen není to už takový super. Ale tady tenhle ten útrobní tuk vám nezmění to třeba, že se hejbete, že hubnete a tak. Tohle to je věc, co je jakoby opravdu jako nebezpečná, když je to vyšší, protože se vám obalují orgány tím tukem a pak jsou prostě určitý nemoci, infarkty a nevím co všechno. Takže tady tohle to číslo, jediný čím to půjde dolů, je strava.
A já už jsem říkala, já jako myslím si, že teď je mnohem líp, než jsem jedla, ale stále i tak jsem jedla hodně sladkosti, to víte, piju jako občas tu kolu a tak, no občas každý den jsem si ji dávala, tak i když malinko, ale dávala. No a tak jsem si říkala, že tenhle ten měsíc, který do sebe teda budu do sebe i v tom stravování, i v tom pohybu opět, koupila jsem si i nějaké ještě léky na ty játra, piju šalvějový čaj, což jsem právě četla, že je i dobrý na stres, který mě i ten žlučník, i ty játra, prostě všechno to tak jako může ovlivňovat, všechno prostě je se vším. Takže šalvějový čaj teď piju ráno a večer, tenhle ten měsíc chci prostě opravdu tomu dát jako maximum. Nechutná mi to úplně moc, ale je to dobrý právě i na stres, je to dobrý na játra, na trávení. Mimochodem, proč to taky piju, že to vlastně eliminuje množství mateřského mléka, který se tvoří, takže kvůli tomu taky. Právě jim ten ostropestřec, soustředím se, abych si fakt brala ty vitamíny, co mám doma. Začala jsem teda opět kapat ještě i ty biobachovky, takže opravdu teďkon chci tomu tenhle měsíc dát maximum. A co teda jsem právě začala taky dělat, tak já vám to ukážu, protože jsem na sebe hrozně moc pyšná, protože takhle dlouho jsem to jako nevydržela jen tak jako nikdy. A stála jsem s takovou aplikací, jmenuje se to, počkejte, Quitzilla. A je to o tom, že vlastně se zbavujete závislosti a vidíte tam svoje pokroky, můžete si tam dát úplně co chcete. Já tam mám teda Coca-Cola a mám tam sladkosti, protože jsem si řekla, že tenhle měsíc opravdu bych chtěla, nemůžu říct, že asi vydržím celý měsíc, bylo by to super. Takovýhle jako cíle nemám, ale chtěla bych to hodně, hodně omezit. A momentálně, tady já nevím, jestli to uvidíte, čekejte, já taky zaostřím, jo, snad. Momentálně teda jsem bez koly 3 dny a 19 hodin a bez sladkosti 2 dny a 16 hodin. Vím, že pro někoho to může být vtipný, ale jak říkám, já jsem byla zvyklá si každý den dát plechovku a nějakou sladkost. Jo, v pondělí jsem třeba měla jakoby dort, co mi manžel koupil kousek. To do toho neberu. Jo, já beru jako sladkost jako bonbony, čokoláda, lízátka, já nevím, tady tyhle ty věci, jo. Tak jakože když něco upeču sladkýho, tak to tam do toho jako neberu, to prostě neberu jako sladkost. Jo, chápeme se. Takže tohle to je pro mě velký pokrok. A tenhle měsíc opravdu tomu chci dát maximum, chci zkusit právě nejíst takhle ty sladký, nejíst takhle ty limonády, nepít takhle ty limonády, stravovat se lépe. Chci se i víc soustředit na tu vlákninu, protože ta je taky dobrá, jsem četla na ty játra. No a uvidíme za měsíc, za prvé tu krev, a za druhý za měsíc chci znova na to InBody a uvidíme, co mi to řekne. Do toho chci samozřejmě dál posilovat. Chtěla bych chodit buď nějaký to kardio, jakože doma se dělat a hlídat si tu tepovku, nebo chodit do fitka, já jsem teď už ukončila to VakuShape. No a uvidíme, jak se mi to za ten měsíc zase hne. Hlavně teda samozřejmě tenhle ten měsíc pro mě bude hlavní ta krev, ale myslím si, že tady to prostě jde ruku v ruce v tím, že když se budu cítit líp, tak já prostě věřím, že když mi paní doktorka říkala, že to jako nemá co, že to nemá jakoby žádný vliv na to, tak věřím, že prostě i když ta strava bude lepší, vyváženější, nebude tam prostě takových sladkostí a takových věcí, takže by se to prostě mohlo zlepšit. Říkala, že ne, ale já prostě tak nějak jsem si v hlavě nastavila, že jo, takže proto fakt chci udělat jako maximum a budu ráda, když mi budete držet palce, protože samozřejmě to není úplně snadný tohle to všechno dělat najednou, ale jak říkám, jde o zdraví a pokud by mě nenakoplo tohle, tak už nevím co. No. Takže musím říct, že nějak nemám poprvé v životě chuť na tu kolu ani na to si koupit bonbony. Zajímalo by mě to, čím to je, protože tohle to se mi nikdy nestalo. No, takže ne, může to být i tím, že si fakt ty bílkoviny hlídám a vždycky to dojídám, ty bílkoviny. Pauza na strkání. Že jsem četla, že to pak snižuje jakoby takovou tu chuť na sladký, ale tak jsem si to hlídala často a nikdy mě to takhle jako úplně nepřešlo ta chuť. Takže možná to je i takovej kopanec těch krevních testů. Kdo ví. Jsem na sebe prostě pyšná už teď, to chci říct. Vím, že to může být někomu pro smích, ale jsem a věřím, že to vydržím jako dlouho. Chtěla bych to samozřejmě vydržet celý měsíc, co si budem povídat. Ale zase nechci, když to poruším, na sebe být nějaká naštvaná. To nechci, protože to by nebylo úplně k ničemu dobrý. No tak jo, já mám úplně
úplně ucpalý nos, jestli to jdu prostříknout, protože vůbec nemůžu mluvit. Takže já vám hrozně děkuju za shlédnutí tohohle videa. Budu moc ráda za palec nahoru, pokud vás tyhle ty moje videa pro moje tělo baví. O takový mý cestě dát se nějak dohromady. Dějou se i věci, co jsem si nemyslela, že se budou dít, ale to je asi život, jako to úplně nenaplánujete. No, takže mějte se krásně, buďte zdraví, dejte na sebe pozor a ahoj.